Wacky Races neboli Wacky Races je hra na NES. Je to hra na přání od Vyřidi, tamhle dole, s těma stopkama. A já ji jdu spustit. Předpokládám, že to bude nějaký závod něčeho. Nějakých vozítek. A hele, tohle asi znám. Jestli to je taková plošinovka s autama možná. Jestli je to to, co si myslím. Se na to přisunu, abych na to líp viděl. Tak a jdu na to. Pes, jo. Já jsem pes. Hip hop. Splish splash. Go go Amerika. To je dáme si radši to první. Jestli jsem takový velký auto, tak to už jsem hrál. Tak během toho, co sledujeme naváděcího holuba. Je to holub. Asi jo. Tak se jmenuje Dastard. A jeho letadlo havarovalo. Co to je za názvy? Mutlev. Spěchá ho zachránit Dastardlyho. Ne, to není ono, já myslel, že to je s těma autama. Tak to je, ale tohle vypadá... Jej, žrací pes. Tohle vypadá ještě líp. Taková jednoduchá grafika, mi připomíná toho Wonderboye v Monsterlandu. Můžu si žrat šneka. Můžu. A tohle jsem hrál někdy, že si to i pamatuju. Žrací pes. Nehrál jsem to náhodou už na videu někdy náhodou. To možná jmenovalo jinak. Už to budu mít nahraný dvě videa. Takže tenhle žrací pes to mi něco připomíná teda. Uvidíme dál. Skákající nějaký něco. No a tady nemůžu blíž nahoru. Nemůžu se zahryznout. Nemůžu. Můžu vyskočit víc. Můžu jenom míň vyskočit. Počkej, tady musím s nějak horem, ale... Tudy? Aha. Ale to je jednoduchý, jsem čekal nějakou záhadu, co to je. Něco lítacího. Klíčící semínko. Zajímavý nepřítel teda. Co to je? Kytka a na ní roste květináč, jo. Co má být? Něco jsem sežral, ani jsem se nestihl všimnout, co? Tak to jsem asi udělal blbě. Jsem měl tamhle sežrat tu kost. Ale to můžu jít odsaď. Počkat. A tamhle dole se něco děje, já jsem si to vůbec neprohlíd. Ježíš, ono je to na čas, sakra. Počkat. Pauza. Diamantů 26, životy 3. Tamhle mám životnost, asi 3 srdíčka. Čas. A pak tamhle mám věci. Když jsem sebral tu kost, tak se to posunulo. Bomba, řvaní, lítání a srdce. No, ale já to tam mám navolený. Aha, použiju to a to mi doplňuje životnost. Aha. To řvaní mě zajímá. Teď si to posunu. Jo, teď si to posunu na tu bombu. Já zkusím použít bombu. Co nic nestalo? Aha. Já hážu bomby teďka. Mám jich nekonečno. Asi ne. Je to takový pomalejší to házení bomb. Ale zase to doletí tam, kam řefne. Hele, řvaní. Já to musím vyzkoušet. Co to tam, co to řve za písmena? Bof. Asi haf to má být. A ještě tam je potom to lítání. Jež, co to je? Králík? Není to boss. Co kdybych mu takhle jako uskočil nahoru? Podíval se, jak to tady vypadá. Já ho můžu vlastně seřvat. Na dálku. A i skrzeď. Ježiš, ono stačí jednou do něj fouknout, to je po něm. A tohleto, to je co je život? To je život.
Tak já myslel, že to je nějaký boss, on je to obyčejný nepřítel, ten králík. Počká, tak jsem to... Je, mně došel čas. Aha. Jsem se nevšim. Čekat hřvaní, tak já si zkusím ještě ty křídla, abych věděl, co tady mám za nabídku. No to je to jako, že můžu plachtit. Já můžu plachtit jenom někdy? A teď nemůžu, nemůžu. Teď jo, a teď zase týden. Jo, můžu. Já musím dvakrát. Jo, takhle. Já musím ve vzduchu skákat a on potom plachtí. Aha. No tak to jako nepřijde úplně jako dobrý na přeskakování děr, ale tady teďka mi je to asi k ničemu. Tady to moc nevyužiju. Sakra. Vyděsil. Tam si měl vzít toho hafání. Takový akční. Tak si vemu životy. Tak. A teď si vemu život. A hafismus. Tak. No, to vypadá, že je dobrý. To sice taky takový, nejdřív se nadechne a pak teprve hafne. Že to jako zpomaluje trošku. Nemůže vyhafnout hned. A když si teďka vemu životy, tak mi to nevsebere to štěkání, doufám. Asi zjistím hnedka teďka. Si to vemu. Jo, mám furt hafismus. No, teď mám minutu času ještě. No, předtím jsem tam vymýšlel věci. Jsem zpátky tam do podzemí, nezabije mě to. Co to? No, uštěkám. Má nějaký podezřelej, jako známej kukuč, ten nepřítel. Ale šachy tady někdo hraje, je? Já můžu hafat krzeď, to je dobrý. Ten nespravedlivý pro ně. Se málo kdy vidí u hry, že by byla nespravedlivá pro počítač. Kdy on chodí, sakra? Chodí jenom... Možná chodí jenom, když já jsem ve vzduchu. Ne, tak já nevím, kdy chodí. No chodí úplně divně teda. Čekat, no je tohle? Jo, ono se skrz to dá chodit, já furt tady utíkám. On se tam objevuje furt znovu asi. Ještě mám lítání, mám. Ne, nebudu tady blbnout, to je nějaká díra. Tohle je zase co? Pro boha, nějaký zafačovanec velký. Dolů radši nechci. Já jsem tady spokojený, když tu kost bych si použít, to si můžu vzít tuhle. Wow! Kost. Tak. Už víc srdíček mít nemůžu, zřejmě. Radši jsem spadl dolů, protože už po mně šel. Já trošku tady občas mám problém s tím poznat, co je zeď a co ne. Aha. To bude asi nějaká díra nahoru někam. Asi. Nebo tady dolů. Dolů díra. Aha. Mě to málem hodilo na bodáky. Proč je tamhle ta plošina? Není tam náhodou tajná chodba? Ne. Ale možná bych mohl sem nahoru. A díky tomu to tady vyžrat. Jenom kvůli dvou diamantům. Se mi nezdá. No, 7 životů. Ježiš, tohle nemám rád. Mě to štěká hrozně pomalu. No, dobrý. Tohle taky nemám rád, ale když si tady lítá jenom tak soukromně, tak je to dobrý. Než když jde po mně. Ještě nemám pořádně ovládaný, pořádně neovládám to plachtění, protože já když plachtím, jo, dobrý. Tak ho můžu v pohodě ovládat. Není to tak, že by plachtil šikmo. Což jsem se trošku bál. A ty nepřátelé, oni se tam objevují za obrazem. Já ho zabiju. Ježišmarja, boss. Au. Au. Co
Sakra. Není dobrý tohleto. Jau. Aha, už jsem na to asi přišel. Musím být blízko u něj, u mě přeskočit. Tak tady, když jsem na to přišel, tak on si umře. Jak to, že tady znova? Blbče. Au. No to byl podvod. Jau. Počkat, teď už vím, jak na něm. Zabít. Hodí kouli. V prostředku jsem v bezpečí. No. Teď se objeví znova. Už jsem myslel, že mám vyhráno. Zákeřný podvod tohleto. Počkat, on dělá něco jiného. Štěkej pro boha. On než se vyštěkne, to je doba. Ne, on se nevyštěkne. Musím co nejdál. Štěknout co nejdál. Ty to nestihnu. Au. Ale musím. Jau. Sakra. Asi mám bomby. Nic jiného mi nezbyde. Jau. A teď mi to nepůjde. Ale bomby se hážou rychleji, to vypadá. I když jsem si původně myslel, že jsou pomalý. Tak nakonec se hážou docela skoro líp než to štěkání. Jau. No a teďka spůjde ten druhý taktik. Jau, to sejmulo i tak. Teď jsem utíkal. Kolik mám životnosti? Nula. No uf. Zčernal. No dalo mi to zabrat teda. Takže dvojka. Čas, člověk nemůže podrbat ani na nose. Tady klasicky se musím podívat tady na tu stranu, že tam samozřejmě nic není. Co je zase tohle? Já jsem to zabil, já myslel, že skočím na držku. No. To bude asi nějaký tekutý písek zase tohleto. No jo. Já to věděl. A jak tam mám vyskočit, no? Já jsem měl zabít, já mám bomby. Ježiši. Takový obří nepřátelé. Tak tuhle hru jsem nehrál. To jenom tam je život. Nevím, jestli to mám riskovat. Co směje? Já stejně musím bát. Jenom asi si pamatuju kvůli tomu, že ten pes takhle jako žral tou hubou. Když jsem na to dělal obrázky, abych to mohl přidat k soutěžení, ale navíc to nemá skóre, takže jsem to nakonec nepřidal. To asi bude bolet, když se na to napíchnu. Bude? Bude, já to věděl. Kolik mám životnosti, ještě dobrý, takže potřebuji nějaký kosti a vzít si životnost. To nechám žít. Jsem někde za obrazem úplně. No. To lítání by se taky hodilo, co? Ježišmarja. To mě hrozně děsí tady. Život by se taky hodilo. No ty se tam objeví zase ten nepřítel, ne? To bych musel mít plachtění určitě, no. Takže život tam zůstane. Au. Není dobrý tohleto. Konec. A jdu dál. Teď jsem neudělal ten můj test na levou stranu. Nic, sakra. No a tady už začínají díry, takže bych asi měl to plachtění, spíš životnost radši. Ještě, necháme životnost, au. Tak teď určitě životnost. Vyléčeno, dobrý. Tady vymlátím, tohle si nemůžu skočit dolů, můžu. Ježišmarja, jsem si nevšiml, že je tam ten nebezpečný vlastně. To vypadá jako pozadí. Pojď si do té rány. Tak. Byl určitě ten samej, zase objevený znova. Tady krstata nejde házet, když to přes jiný zdi to jde.
exit. Test doleva. Nic. Kolik mám životu? 6. Jsem furt jeden v mínusu, měl jsem 7. Nějaký vchod nezabije mě. Tak, zabiju já. Tady toho zabiju takhle. Tak, naskočím sem. Doufám, že tady nebude ještě boss, já ještě nejsem připravený. Ježišmarja, několika tunový závaží mi chtělo spadnout na hlavu, ani jsem si nestihl přečíst kolika. Co se tohle? Z toho se něco vylíhne, ne? Dobré. Ale křídla. Asi vemu zase životnost. Tenhle už je divnej. Sochař. Ale je jenom divnej. Životnost, asi jo. No a kdybych si vzal další kost, když už mám plno, nedostal bych za to třeba život. Asi taky ne. Co teď dělám za blbosti? Takový blbosti. Jedna za druhou to tam radši nechám, nebo jich udělám víc ještě. No takže zase můžu šetřit na životnost. Tam se budu muset vrátit, tam jsou dvě kosti, jau. Vlastně, já se ani nedožiju, jak tak na to koukám. Dožiju. Tak, mám plno. Sedm životů, už jsem na svým, už je to dobrý. Sakra, velký přeskoky docela. To nějaká pas, tohle nespadne mi na hlavu závaží. Spadlo. Čekal jsem nějakou zradu. Ježiši! 100 tun! Au, já jsem malej! Co to má být? Už jsem se narovnal. Ježiši, už zase! Pane bože, ono to padá ještě opakovaně. Já chci do těch dveří. Já tam dokonce musím. Nalákám a jdu. Uf. Dejte mi tady 10 životů za to, že jdu doleva. Tady. No, nic. A už jsem konečně zase venku. Tady je to takový přehlednější, než zase tekutý pícky. No, je kost, to si tam zajdu. Konec levelu. Kdyby se z toho vyskakuje do prčic, no tak to je ještě lepší, tohleto. Nepřítel na tekutým písku. Jak mám asi přejít na druhou stranu? Odjeď! No, přijde znova, to známe už. Bude dělat jiný věci. Au, mi přejal hlavu. No tak teda tady nevím, já jsem si vzal blbost, No, a co teď tady budu dělat? Jo, on jde asi zpátky. Tak tenhle první je jednoduchý. Tenhle je horší. Co to dělá? Aha. Dělá divný věci. Au. Kolik mám dost životnosti. Zkusím to po Karlovsku prostě tady střílet. On tam nedoštěkne. Já myslím, že doštěkne přes celý obraz. Aha. Co je? Já jsem ho zničil. Uf. Tak to bylo hrozný tohleto. Třetí část. Ačkovský trasy. Co to? Zase jsem myslel, že mě hodili někam do podzemí. Myslím se propad, že tady je ploš, jako rovina a tady je propast. Počkat. No tak tady asi nebude žádný bonus vlevo. Já mám holou hubu. Ne, nemám. A já mám štěkání. To bylo něco velkého, ošklivého. Si radši mám bomby, jsem na ně zvyklý. Jsou takový rychloházecí. Rychle se objeví. Opice. Tak.
Tady ty kostičky mám furt takový nutkání rozbíjet hlavou a ono to vůbec nejde. Já počkám, proč se chechtal předtím? Když nic nedělám, tak on se chechtal. No. Aha, život. No to ne to bylo. Tam nedoletí ta bomba snad. No a tam já asi nedoskočím bez křídel. Jo, doskočil jsem, dobrý. 7 životů jsem na svým, takže v pohodě. S tím časem to budu mít teďka horší, protože jsem se tady nějak zdržel. Jsem malý had, akční had. Potom radši nechat. Počkat, životnost. A já si musím vzít novou kost a ta, teď to bude od nuly. A nic jsem za to nedostal, no sakra. Jsem si nevšiml. No aspoň vím, co to dělá, no. Tam už se nedostanu doleva pro kost. Nějaký ješkobraz. Ješkobraz, jdi pryč. Takhle. Boj. Tváří v tvář nějak nefunguje. No to nevadí vůbec. No, tak jsem to proskákal jako profík. Křídla, neměl bych si je vzít. Bych skoro řekl, že jo, asi radši vemu. Se může hodit někdy. Když mě to tak trošku děsí. Jau, přímo do mě. Tak. Co to je za jedno plošky? Jsem nezabitelný, ale já mám slajdování. Tak, čeknu levou stranu zbytečně. Jdem se nahoru, něco si tady vyzbírám. Aha, já jsem si mohl vzít. Už jsem měl zase tolik kostí, jo. Mám nějak moc kostí. Ne? Já moc dobře věděl, že on chce na to moje místo. Životnost. Nemusí životnost. Jdu pryč, tady je to nějaký nebezpečný. Až se to zpomalilo. Jak to bylo náročný na výpočet. Tady vyzbírám, to vypadá jednoduše. Co to je za hezky máka zase tohleto? Co to je? To je opice. Vypadá nějaká divná. Ježiš, opice. Akční opice. Vyskáče klidně za mnou nahoru. Ale tebe už jsem jednou zabil, tak odjeď. A teď jsem chtěl říct, životnost nepotřebuju. Všechno mám. No vlastně jo. Tak už by se mi hodila. 83 diamantů vidím dobře. Kde já to beru? Do prčic! Místo, kdybych neměl lítání, tak tady vůbec neskouším plachtit a nespadnu. Protože já jsem míň držel skákání kvůli tomu. No. Kvůli tomu jsem se zabil. Kdybych držel skákání furt, normálně, tak to krásně přeskočím. Počkám, tady bych měl dostat život za ty diamanty. Bude had zase někde, že jo? Tak, život. Takže jakoby se nic nestalo. Nebude znovu had. Prčíc. Já si to lítání neměl brát. Teďka já chci všude poplachťovávat. Akorát se kvůli tomu zabijím. Upadám, kam nemám. Tak já si to plachtění asi... Ale tenhle ten hnusný opičák. Já nevím, jestli si to mám brát. Spíš bych si to měl vzít, protože se to může hodit. A naučit se s tím zacházet, a ne? Nevím, že tohle to je velká díra. To jsem skočil úplně z posledního milimetru. Vem si to lítání radši, to už vypadá nebezpečně. Ale používat opatrně.
A jenom když potřebuju. A nejenom tak si tady přilítávat. Žádný takový. Tohle zase. V opice. Ve svetru mi skočí rovnou na hlavu. Zase. No. Něco vylítne. Zase v opice. Počkej, já to musím nějak načasovat líp. Teď, když to mám určitě načasovaný, tak nejde. Zajímavé, jestli tam skáče takhle náhodně, nebo jestli to má nějak promyšlený. Že dokáže vyskákat nahoru. Rychle pryč odsaď. Takže on spadnul na bodáky, je mu to úplně jedno. Veselý si tam skáče dál. To je zase nespravedlnost. Au. Čet. Jo, ono se bylo. Myslel, že to tady budu muset štelovat víc teda. Životnost bereme. A sakra. Takovýhle přeskakování, to se mi moc nelíbí. Au, no tak. Přeskočil jsem to dobře, ale sejmula mě opice. Ježíš, už zase boss, já jsem se ještě na to nepřipravil. To je nějaký Santa Claus, ne? Tady jsem v bezpečí. Jau! Ale asi jsem tady víc v bezpečí, než kdekoliv jinde. Nezastavuj mi na hlavě a bude to dobrý. Je tu hej, druhá fáze. Bude dělat něco zlýho. Já to věděl, teďka už se tady... Ohle, tohle je jednoduchý. To dělej klidně dál. Já myslel, že bude dělat to samý, ale na druhé straně do prčic, on dělá různý věci. No tak to teď mě zabije. Zabiju, umři. Ne! On nejde po mně, on střílí nějak tak jako jenom tím směrem a já myslel, že střílí po mně. Ne, jsem ho zabil na poprvé. Uf. Nečekal jsem to. Tak, Mutilev zachránil Dastardlyho. Jenom na něj řval, jo, nebo co. Já jsem ten Mutilev, jo. Pes Mutilev. Dastardly. Mutilevé. Chytni toho ptáka, nebo... nedostaneš večeři. Grumble, grumble. To je si nějaký zvuk. Vždycky se zaseknu, když dělám tuhle špinavou práci. Říká Mutilev. No a teďka musím začít tady, sakra. A pak ještě tamhle. Ale počkej, tohle jsem teda dokončil. A tady to má taky tři části. Já jdu nahoru. A tamhle to má ale čtyři části. To nevím, jestli přežiju. To bude určitě o mnoho těžší. Tamhle vidím nějaký velryby. Ale ta grafika, to je přesně tohleto auto. To byla nějaká hra, kde jsem v takhle velkém autě seděl. To zabíralo skoro polovinu v obrazu. A jel jsem pořád doprava. A přeskakoval díry. Byla nějaká hra. To bylo určitě od stejného grafika. Dastardly, to je strašný jméno, tenhle ten bastard. Dastardlyho mašina najednou se rozbila. Takže ono se mu rozbilo auto. Krysy. Motor odešel. Mutilevé, jdi a najdi nový motor okamžitě. Dobrá mise. Mutilev mumlá a jde najít nový motor. To je pořádný příběh. Teď tady se bojím. Zkoumat tady nalevo. No, dobrý. Taky nic, tady mi nic nedají. Ale já mám furt ty power upy z minula. A může být na palmě. No, tohle je pěkná grafika. Taková hezká, přehledná, přesně jako wonderboyská. Co to je, krtek?
Ne, já tam nějak potřebuji nahoru. Přece se nebudu vracet takovou štreku. A to tam asi nechám, mě by došel čas zase. A já vlastně nic nepotřebuji, já všechno mám. Jenom další životy bych si mohl brát. Co je zase tohle za králíka? Rugbyovský králík, nebo co? A tam bude určitě boss, který bude verliba. Počkat, verliba? Ne. Velryba, jako velká ryba. Ne, dokud jsem nikdy neřešil, jestli říkám verliba nebo velryba, tak jsem měl jednodušší život a teďka si musím na to dávat pozor. To je nějaký klokán, nebo co? To ani nestihnu zjistit. No, čili jsem si to hezky sežral. Jestli hezky. Si mohu vzít bomby. Ale chci je? Já nevím, jestli je chci. Jsou tak jako rychlejší se házej. I když to taky trvá. Ale tady, než on štěkne, on se nadechne a pak teprve štěkne. Ještě štěká taky jenom rovně, což jako je dobrý, ale nikdy se to nehodí. Už mám zase hodně diamantů, to mi většinou. A tady jsou docela velký ty diamanty. Takže se jich na obrazovku jde málo, ale většinou, když sbírám někde 100 diamantů, tak, nebo 100 něčeho, tak to trvá strašně dlouho a tady to mám furt celkem rychle, bych řekl. Level ryba už je tady. Aha, já mám i tudy. Já jsem furt zjišťoval, jak se tam dostat. Já si ty bomby vemu teďka, tady už jsou na mě zlí. Už se nestihnu rozštěkat ani. A teďka bych chtěl... Teďka bych chtěl životnost. Tohle si radši brát nebudu. Nebo úplně zahučím dolů. Tak, nejhorší nepřítel. No jo, samozřejmě. Nemůže si tak poklidně letět jako teď, když tam nejsem. Ne, musí dělat nálety. Chobotnice na suchu, nebo co to je za krakena? Ty bude znova. Tam nedohodím. Ne, kost. Bys tam skočil. Jau, ne, tak ne. Já už jsem se vracel, tam byla ta traverza, já jsem se o ní zasek. No, už jsme zase jenom šňafání na blízko. Žraní. To je blbý to žraní. Dobře, musím aspoň tohle. Potřebuji něco na dálku, se tady nedá chodit si žraním jenom. Byl asi někde pták. Cítím. Jau. Nejde zabít. Sakra, jsem měl jít horem. Tohle je blbý. Dobrý, no. To nešlo přeskočit. Jsem se ještě praštil do hlavy. Sakra. Tak, bomby. Tak a teď já můžu šetřit, tady vždycky musím vyžrat, musím šetřit na životnost, ta je tady důležitá. Ještě pták. No, toho bych seštěknul, ale nezbombím ho. Tady by bylo zase lepší štěkání. Jak kde? Si rozhodně vyžeru. Tady jsou... Ne, to se nebojím. Tady jsou ty traverzy, kde se mi to stalo osudným. Ptáka jsem sejmul, parchanta jedno. Tak já se tam radši vracet nebudu. Tamhle dole je kostí. Tak. Au. Tam nejdu. Ale mohl bych tam. No proč si to zrovna bych potřeboval? A tamhle jsou taky kosti vpravo, tak já jdu radši doprava. No, jednu míň, no, to je v pohodě. Když tam riskovat, ale zase bych měl
celou životnost. No. Ne, jako že to tam není. No a tady mi to... Tak, doplním si paráda. A dole jsou diamanty. Co kdybych tam takhle šel? Teď se nedostanu nahoru. A tady se praštím do hlavy a zabiju se. Hm? Takže já se radši vrátím. To už znám, to už mám nacvičený. Cože? To už je boss, jo? Formule. Skákající formule. Ono to nezastaví, já furt čekám, že když ho trefím, takže ho to trošku zmrazí. A on si jede klidně dál. A nejvíc se bojím toho, co bude dělat jako druhá fáze. Což je teď. Objeví se tam. Bude dělat něco zlýho, kde budu muset být dole určitě. Jezdí rychlejš. Jestli je to jenom to, tak to by bylo ještě asi dobrý, možná. Asi ne. Já to hážu úplně na blbou stranu. Proč ta traverza není trošku kratší, sakra? No, tak to. A ještě zebnu. Ale nemusím, sakra. Cipni ty. Taky než vyrobí tu bombu, uf. Když se trefoval pokaždý, tak už je dávno po něm. To bylo těsný. Tak kolik mám životů? 6. Ježíš, já jsem pod vodou. Ono mi to nechodí šikmo. No tak to je průšvih. To je zase jedna z her, která nechodí šikmo. To mě bude stát nějaký životy někde, zaručeně. Vykulená ta ryba. A ještě mi to samo leze nahoru. Se jako vznáším. Tam je nějaká díra nahoře, co když tam vlezu? Vede to někam? Nevede. To jenom tak. Sedm životů, takže dobrý. Nafukovací ryba. Hlubiná ryba. Vypadá jako žralok, je nějaký malej. Půjdu spodem, nahoře je vykulovací ryba. Životnost si můžu... Hele, já mám plno. Můžu dodat životnost a nepotřebuju, k podivu. Tím tady procházím celkem v pohodě. Už je horší, no už potřebuji životnost, tak si vemu, i když málo. Ale nahoru radši nepůjdu, tam je to nějaký těsný moc. Já jak hážu tu bombu nahoru, ale tady už je jich hodně. Tak ona se mi rozbíjí často o ten strop. A jsem pak bezbranej. Jsem nějak... Kde to jsem? To jsou nějaký okna jakoby v lodi. To je jako potopená loď. Aha. Myslím, že ty vlnky to jsou jako moře dál a on je to uvnitř. Můžu to prohodit touhle bednou? Nemůžu. Tak tamhle dolů asi taky nemůžu. Ale tady je zase dobrý, že nemůžu spadnout do žádný děury. Au. A ztratit celý život okamžitě. Jako na suchu. Tak vemu si jenom jednu kost. Doplním životnost a pracuju na další. Tak tady to nevypadá nějak extra složitě. Až na to ovládání teda, že nemůžu chodit šikmo a že mi to furt stoupá nahoru.
A že jsou tady úzké uličky, takže mi bomby bouchají nad hlavou, ale to se může stát i na suchu. No, takže zatím pohodička. Takový odpočinkový level. Až na tedy ty. Tyhle jsou asi nejhorší. Tady takhle vlnkovitě běhají. Občas hodím bombu, kdyby něco. Někdo to schytá. Tenhle nepřítel si tady chodí klidně skrz zeď. A sakra, boss. Co to je za divnýho? Počkat. Nějaký dědek na stroji, tam ten motor s tou vrtulí vypadal jako nějaký kuře. Musím jasně vědět, proti čemu bojuju nejdřív. Takový splašený stroj. Tuhej. Teď to bude horší. No, ještě bude házet koule. Jsem měl jít asi na druhou stranu teď. Au! Hodí ještě jednu kouli. Vždycky dvě koule hodí. Jedna. Dva. Jedna. Tak to bude jak jednoduchý. A nedohodím. Nechtěl na tuhle stranu házet. Že bych mohl zhebnout. Nemá šanci proti mě tady. A je tu hej. Tak tenhle byl jednoduchý. Taky zčernal. A zkroutil se mu motor. Ježíš Maria. Nějaký bombónový level. No jo. Hop. No co to je? Housenka nějaká. Fuj, něco lítajícího, nějaký šváb. Ještě, že tady v Čechách nejsou šváby. Aspoň o tom teda nevím. Takovýhle potvory najít doma, tak nevím teda. Tady je samá havěť hnusná. Fuj. To se mi nelíbí, tenhle level. To vypadá životnost dobrá. Ještě životy. 7, takže jsem na svým, sakra. Na to lízátko můžu? Nemůžu. Prčejc. To mám jako tedy celou dobu jít zpátky až tudy. A teď horem, jo. Se mi nezdá. Jasně, ještě mě schoď dolů, když už tam po půl hodině dojdu, mi dojde čas. Mě se tady neobjevuju. Ježíši, on projde i tímhletím. To je jenom, že jsem si pro srandu králíku hodil bombu. Tak jsem se rozhodil a neskočil jsem. Neházel vůbec, tam vůbec není potřeba tady nic házet. Až teď. Jaj. Dobrý. Tak, konečně jsem zatím. No, teď bych potřeboval rychle do exitu, nebo mi dojde čas. Co to dělám? A co jsem měl dělat? Já jsem měl křídlo, jsem si mohl vzít, Ježíši Maria. Já nemám nic, no, to je dobrý teďka. Já tady nechci zabíjet tyhle ty šváby. Počka, štěkání. Nechci, nechci lítání, to je důležitý. Tady si myslím. No, se tady veselé letím. No, životnost. Si teda vemu. Jsem si nemohl vzít až potom, sakra. Já mám jenom žraní. To je blbec, on je schodí i tam odsaď.
Pojď. Nepoletí nový. To je parcha. Co já s ním budu dělat? Další už nepoletí. Dobrý. Ježiši Maria, on tu jsem dělal milimetr krok na zpátek a on tam vylít znova. No já mám poslední srdíčko, takže když to přežiju, tak to nepřežiju. Musím zahryznout takhle. No to vypadalo jako, že jsem ho sežral, ale ne. Tak takhle by to nešlo. Bomby. To je základ. Tak. Nic jího nemám, tady půjdu rovnou horem, nech to dole. No jenže já to potřebuji dole vyzbírat. Já to vyzbírám. Tady jsou dvě kosti, to tady nemůžu nechat. Jsou tady ještě nějaký. Jsou. Počkat, lítání se vemu, tak. Dobrý, teďka mám všechno, co potřebuju, si myslím. Možná to štěkání by tady na tu rovinu bylo lepší, ale tohle mi musí stačit. Zase tady házím zbytečně bombu. Tak, počkat, ten vyletí znova, to už známe. Žádný kroky zpátky. Tak. Dobrý. To je sice hezký, že jsem tady nahoře, ale k čemu mi to je? To je tady na prd. Tady musím proplachtit. No a když to plachtění nemám? Asi ho tam musím prostě nazbírat, tam je dost kostí. Takže tady se nemůže stát, že bych ho neměl. Nebo stát se to může, ale jenom tím, že bych to nesebral teda. Fuj, hnusný švábové, pryč od nich. I kost tam nechám. No dobře, taky tam nechám. Srdce, takže si vemu životnost. Tak, už se to zpomaluje. Tři nepřátelé a já, to je náročný na výkon. Vemu to plachtěním, kost tam nechám. Takže dobře, uteču sem, jsem původně nechtěl, no a on tam bude znova. Ty blbče! No co s ním mám dělat? Já nevím, jestli můžu. No teď zase mám žraní. No a tady už mi docházejí životy, respektive ubejvají. Já jsem si nevzal bomby. Lítání si vemu. No tak jsem si... Dobře no, jsem to zvojtil. Aspoň si vemu teda štěkání, když už nic jiného. Dojdeš, já jsem to zvojtil po druhý, teď jsem si mohl vzít to, že jo? Ty bomby, když jsem si nevzal předtím. No dobře, no tak. Ale nevadí, mám lítání, akorát nemám bomby. No. A tímhle se někam trefit. No, počkat, já jsem chtěl zkusit, že... Jo, můžu střílet během toho, co... Jenže přestanu plachtit. Jen to, co plachtím, můžu střílet. A jo, by to šlo. Tam jsem to někde potřeboval na něco. Zatím všechno v pohodě. A nahoru radši na to... No, když jsou tam tři diamanty, ale kašlo na to. Musím na to takticky životnost, tak. Nemůžu tady... Jdu moc rychle. Bomby bych mohl mít, nevím, jestli je chci, asi ne. Jo, tady byl ten problém. Tady ještě ne. Tady taky ještě ne. Darmo si vemu. No a tady. Tady ještě taky ne. Čekáte se to takhle. Tak, dobře. Vracet se nebudu. Chci to prolít úplně trapně.
A jsem tam zaplul. Uf, jsem zatím. No a tady už to vypadá trošku líp. Zkontroluju levou stranu. Zase nic. Životu 6, to je málo. Co to je, proboha? Co to je? Jaký brouk. Jedna kost a můžu brát životnost. Tak, beru životnost. Jsem zvyklý na ty bomby. Ale nechci si je brát. No, tak já tady budu zabít dokola furt. Chci ty bomby, asi je zkusím vzít zase. Uvidíme. To je bylo dobrý. Čuchám bose. Já potřebuji jenom jednu. Pak ho potřebuji zabít. Tak, přesně jsem si to nechtěl brát hned, ale tak teď už si to vemu. A rychle pryč, nějak nejde zabít nebo co. Pryč, úplně pryč. Jak jsem na tom životama, furt stejně jako když jsem tam vešel. No ale to je život. Můžu lítat? Můžu. Čekal jsem, že něco vyběhne. Nějaký dlouhý level. Ještě, že mám to plachtění teda. Ne, že by to bez něj nešlo. Ale na ty větší díry se to hodně hodí. Ale já mám 8 životů, sakra. A jak se beru tohle? Takhle, hehe, 9 životů. Jsem se rozšoup. A nečekal ani tenhle ten brouk, který nevím ani kdy má hlavu. Tak životy si můžu doplnit, takže já si doplňuju. Protože pak bych na to zapomněl. Lepší je si doplnit až potom, no. Až před kostí. Ale bych si taky tu kost mohl vzít, nedoplnit si vůbec. A sakra. Nemůžu se nějak dostat nahoru? Můžu. Tudy. Takhle. No, to by jinak asi moc nešlo. Ajje, já jsem čuchal dobře bose. Au. Ty mě přejede. Nevím, jak se odsaď mám dostat. Aha. On tam skáče, takže pod ním. A nebo vůbec. Tak to bylo rychlý. Ne, tak takhle by to nešlo. Do prčic, jsem si vzal štěkot. Musím zjistit, kdy on... On střílí, když jde dolů. Když narazí dolů. A teď ne. Jo. Úplně jednoduchý. Masakra. To pršic. Au. No tak úplně jednoduchý to není, když to vím, no. Ty parchante jeden. Já tady, když tady stojím, tady dole, tak on střelí tak rychle. A je, už se změnilo. A když jsem nahoře, tak on střelí pomalejš. No, nevím. Prostě tady chaoticky nějak skáču a snažím se to přežít. Poslední srdíčko. Uf. Tak tohle byl blbý boss teda. Ale já to dal. Dastardly. Hej, řekl jsem, aby si mi sehnal nový motor. Co budeme dělat s lodí? Jo, já jsem mu přines plachtu, jo. To je asi plachta, to must. To neznám. S lodní plachtou, co budeme dělat? Hej, hej, hej.
není čas na tvoje hloupý, na tvůj hloupej smích. A pořád jsme tady zaseklí. Tak já jsem mu místo toho, místo motoru dones plachtu, a je to taky jede, ne, na vítr. No a tady budou 4 levely. Dastardly zkusil sejmout dalšího závodníka. A zajmul nějaký desperáty nebo co. Multilevé, pomož mi. No oni ho zajmuli, ne? No nevím teda. Takže on je tam přivázaný a multilev nespěchá. Pokud multilev nebude spěchat, tak určitě se umístí na posledním místě, tenhle ten Dastardly. Multilev zavrčí nebo co? A jde mu pomoc. Dastardlovi. Je v ledu. Ježišmarja, klouzací level. Ale zase to tady vyřeší skákání. Počkat, máme lítání, nemáme nic. Máme jenom bomby. Takže lítání by bylo dobrý si vzít. Než se rozjedu. Lítání si vemu teda. A jako druhý si vemu už jenom životnosti zase. Skákající sněhulák. Hezky, už začínám být profík. Během plachtění jsem mu hodil bombu na hlavu. Pořád čekám, když se mi začne něco propadat pod nohama, a furt se to neděje. Kolik mám životů? 7, dobře, takže jsem na svým. Naštvaný zelený medvěd, já tak vyděsil, že přijde až ke mně, že jsem mu skočil na hlavu strachy. Sakra, ty se nedá brzdit. Stej rozjedu a už nezastavím nikdy. Ježíš, ještě voda. Ne, to bude zlý. Nesmím udělat ani krok. Musím skákat furt. Že jak udělám krok, tak se rozjedu a už nikdy nezastavím. No, přesně jako ten eskimák. Neposlouchal, co mu říkám. Doplním si rychle životnost. Uf. Co to je? Nějaký skákací obláčky. Samo to skáče. No tak teď ještě něco trefí, když furt jsem ve vzduchu, to bude ještě větší sranda. Co to zelený pták? Dělo, který nejde zabít. Ten divný, no nejde. No, leslimáka jsem mohl taky sejmout. No, sejmu, jsem ani nečekal. Jenže teďka mi to bude bouchat na hlavě. No, dobrý. To je ale divný pták. S těma pazourama? Ne, tam nejdu. Mám plnou životnost, nemusím tam šaškovat. To vypadá jak lítací opice, a ne pták. Já jsem si mohl dát životy, ale já je nepotřebuju. Tohle radši... A, život? 10 životů, hezky. A sakra, tam ne... Počkat, když budu... Můžu skočit víc? A nemůžu ani skočit víc, to tady skáče furt stejně. Tam doplachtím, tak. Ještě, že mám plachtění, musím toho využít, dokud to mám, protože předpokládám, že o to brzo přijdu. No, rychle pryč. A ježíš, boss. To sakra brzdí.
Tady bude nejtěžší udržet to zabržděný toho psa. Je tu hej, ale ještě druhá reinkarnace. Zastav sakra. On nestřílí. Taky ho netrefuju skoro. No, a nebylo to tak těžký. Nebylo nejtěžší to, že se to rozjíždí, že to klouže. Takže druhá část. Jsem na lampě. Hele, se vracíme ke kořenům kytka, jako v prvním levelu. Prase. Ježíš, to jsem já. Jsem potkal sám sebe. Ani jsem se nestihl prohlídnout. To prase vypadá naštvaně. Chodí docela daleko za obraz, to je nějaký divný. To mi nezdá, bude asi jiný prase. Zase vyskočím, on tam něco vylítne, že jo? Nic. Hele, já. Ale to je nějaký trošku jiný. Nějaký jiný břicho má. Nějaký robot. Kytka na komíně. Tak poprvé jsem sejmul prase. Vlastně vypadám nějak roboticky, sakra. A vypadá to, že má chování té opice, co tam skákala v tom županu. Já můžu si doplnit jedno srdíčko, to je zbytečný zatím. Takže já nechci sbírat další kost. Ale tamhle to nahoře bych si chtěl vyžrat. Tak. A teď máme exit. A noční město. Au, a je po mně. Tak to nebylo dobrý, protože... ta jsem nedával pozor. Jsem čekal bezpečný přeskok. Dva životy v tahu. A proč já si nevím bombu, když si ji můžu vzít? Takhle to šlo zabít a měl bych zase všechno, že? Kočka, pryč! Jak to, že se mě nebojí? Tak. Králík zase na tom skákadle. Teď jsou nějaký velký přeskoky. Potřebuji nutně lítání, když jsem skočil úplně dobře. Potřebuji bombu. Dobře, buď si tam. Je to jedno. Sakra, to je přituhlo. Já potřebuju svoje věci. Ne, já jsem to přetočil do prčic. Jsem nevěděl, že jsem tak dobrý, že už to mám. Co teď budu dělat? Bez lítání. Tam hodím bombu. Já se musím asi rozeběhnout, nebo co? Já jsem doteďka se vůbec nikdy nerozebíhal. Se rozeběhnu. Počkat, skočím tady u toho hranatýho baráku a dopadnu tady na ten malej. A když skočím bez rozeběhu, podle mě plus minus stejný. No je to tady kvůli tomu, že se tady teďka rozebíhám, tak tady umřu. No a už nemám bombu. Dobrý, no, takže teďka už mám jenom žraní. Jak to, že teďka už nemám do začátku kost? No se směje, ale teď ta kytka je tam úplně blbě. Jak to, že je tam takhle blbě?
No je tam takhle blbě asi, protože vidí, že nemám bombu nebo co? Ale už je pryč. Co tady mám dělat? Tady mám jako sežrat za letu, takový mistr nejsem. No. A teď je tam místo aspoň. Nechte mě bejt. Zase jsem to sežral vůbec, já jsem utíkal, jsem se bál. Ne, žádný štěkání nebude. Mám hubu, ta mi stačí. Já potřebuji lítání. Tak, tady budu mít lítání. Teď, tak. Bomby, tak. Už jsem zase ve svém živlu. Doufám, že jsem na ten živel nezapomněl mezi tím. Škovy, zraky, budeš tady otravovat. Bude. No. Tak. Je v bezpečí, opatrovejš. Já se tady nevidím. Radši budu plachtiti. To plachtění tady hodně pomáhá teda. Kočka spadne dolů a usne. Nekonečno koček. Jo, on je tady stupínek. Aha, tak to je v pohodě. Vůbec nebylo vidět. 4 životy, sakra. To je málo. Jsem zvyklý na jiný počty. Usínací kočka, co to má znamenat? Co to je za nepřítele? Životnost. Tak teďka si to musím šetřit. Aspoň, že tady nejsou lítací nepřátelé. Neměl by tady být už konec levelu náhodou? Takový hezký level a tak těžký. Nebo těžký. Tolik životů mi vzal. Ani bych neřekl, že těžký. Ale ten začátek. Tady nahoře dostanu kosti, který nechci. Ale ten život chci. To musím vzít oboje, zřejmě. Chci jenom tohle tak. Já mám málo času do konce, 40 sekund, to už bych měl makat do konce, už by tady měl být konec někde. No, už tady je. Ježíš, já jsem si to vzal, to jsem přesně nechtěl. To je hezký, to tady po mně bude střílet. Jsem ještě ani jednou netrefil. Au. Au. Musím zaujmout jinou taktiku. Už jsem ji zaujmul. Jednoduchý. A se mi líbí, že vždycky, když na to přijdu, tak už je to úplně jednoduchý skoro. Jo, já myslím, že už je po něm. Tak nějak divně bouchal, že... Jau! Že jsem myslel, že je po něm. Do prčic! Proč mi to teďka do začátku zase dalo kost? Myslím, že ji nemám, tak jsem si ji vzal. No, no a teďka to mám naprot. Mi to nefunguje, ta moje taktika teďka. To bylo založené na bombách. To vystřelí rychle, někdy úplně šíleně. A někdy vůbec. No tak to mě tady dodělá už úplně. Au. Ještě mu vlezu pod kola, no. Tak když jsem byl zcvoklej z toho, že nemá bomby, no. Tak teď už teď už bomby mám. Au, sakra. Co to je za zloducha? Já tady nemůžu padat dolů, protože u mě vždycky kuchne. No dobrý, no, tak už jsem asi na pokraji smrti. Tak mám nějakou blbou taktiku furt. Au. Teď jsem našel lepší. Zabijím tady nahoře. A tím, že teď on bude dělat něco úplně jiného.
Já mám poslední srdce. Ne, proč pro boha? Tak. No, ty jsem vykolejenej do prčic, jak jsem to dělal. Vrať se do svých kolejí. Ne, jsem furt mimo. Furt mimo. A když už se nakolejím, tak zase mi ujedou nohy. Tak hezky mi to šlo. Ne. No to mi zastřelí jakou rychlou střelou, no dva životy, no. Po mně. Co to je? Taková turbostřela? To není normální. Au. Poslední život. Tady na té kostce a takhle ho zabiju. Na téhle kostce zabiju. Na téhle kostce zabiju. No, teďka mi uklouzne noha, on začne střílet jako šílený. Asi když jsem moc blízko, tak on vůbec nestřílí, nebo co? No teďka jo, zase. Jsem se spolehl, že nestřílí. No a teďka mě dodělá. Au, mě na hlavu spadnou. To tam jezdí úplně šíleně. On mě bije, když ho chci zachraňovat, proč mě bije? To já jsem nějaký stoupané toho Gargamela. Ale můžu se připojit. Dva životy, no tak to nevím teda. Ona žije, já myslím, že jsi žral. Už koukám po kočce. Ještě je šance teda, nevím kolik mám připojení, ale dva životy teda. Co potřebuji? Lítání. Tak, mám lítání. Přelítnu přímo nad ní, úplná pohodička. Pak bych potřeboval, já bych vím, jak bych to mohl udělat. Jenže já mám malou životnost úplně, já to nemám vybustěný, no, tak to je váj. Jsem si chtěl nechat... krásně připravenou kost na to. Na životnost. Že bych si u bose doplnil. Jenže já to nemám vymakaný. Jenom tři srdíčka. Tak, plním si jedno. No, ještě mi tady zabije. No, tady musím horem. Dobře, takže tady si vemu život. Takže mám tři. A kdybych věděl, jak na něj v té druhé fázi, ale on tam jezdí úplně šíleně. Bych to ještě viděl reálně, protože na tu první fázi už mám taktiku. No, tak uvidíme. Ježíš. Hodit. Tak. Hodit.
No už je po mně, no, tak tohle je rychlý, no, tak ale s touhle malou životností tu taktiku moc nemám. A teď jsem si vzal ještě blbou kost. Kdybych ho třeba uhryzal ručně. No, tak co teď budu dělat, ale? No tak můžu rovnou zabalit. Já sice, když už se dostanu na jeho úroveň, tak ještě ono, jak to má zpoždění, to hafnutí. To nemůžu nikdy stihnout. Jako ne, že by to nešlo. Au. Ale nejde to. Au. Au, au, au. Akor, co ta druhá fáze, no, já jsem se dostal s tímhle do druhé fáze, no, tak to teda, to jsem teda nečekal. Ale kam se dostanu s tímhle, to teda vím jistě. Úplně stejně mi spadne na hlavu, jako předtím. Tak, teďka mám aspoň bomby. Proč teď nic nehodil? Někdy prostě nic nehodí. Když si myslím, že nic nehodí, tak zrovna hodí. Au. Jsem si to ani nemyslel, teď jsem jenom nestihl utícení. Po něm. Zase bude mi padat na hlavu. Asi neprojede ten prostředek nikdy. Teď spadne. Aha, on možná neprojede prostředek nahoře. A vždycky spadne dolů. A já jak blbec mu tam do toho vletím. Ježišmarja, on jezdí ve mně. Kam jdu, tam jde. Možná jsem na tohle přišel. Že neprojede vrškem. Teď ani tady. Teď chodím blbě. Mám skočit až nahoru a pak spadnout jenom. No, on vystřelí rychle. No to se nedá ani uhnout, on střílí někdy strašně rychle. No víš, zase game over. On se mě bijou. Ale to dám. Sakra, teď jsem se vůbec nebál a přežil jsem to. Hryznutí ve výskoku, to je moje specialita. Jestli je tam nekonečno připojení, tak to dám. Vítání potřebuju, bohužel. Plachting. První kost. To já jsem skočil úplně bez plachtění, klidně. Jsem takhle odvážnej. Je parchantská kytko. Králík. Třeba ještě jednu kost. A je tady. Jako kdybych teďka šel k bossovi, tak mám jedno srdíčko navíc, pak bych si mohl doplnit, ale to nestihnu v té rychlosti. Stračíme mu teď. Jo, a tady bude ten přeskok do konce levelu. Tady si naberu ještě život. Nemůžou. Vyzkoušet jsem to musel, když jsem to věděl a tušil. A je to tady.
Šic, mi ujela noha. Tlapka mi ujela. Letěl tak strašně pomalu, že jsem ani nemohl utíct mým obvyklým směrem. Tak tohle nešlo, ani kdyby to šlo, že on to je nemožný. Kdyby střílel normálně, tak by to šlo, ale tohle. Ha, jsi nečekal, co? Střel takhle pomalu, sakra, nezávisí to na něčem, určitě na něčem to závisí, ta rychlost té koule. Já to tady zapínám určitě dorychla nějak. Tak je tu, hej. Tak tady mě nemůže ohrozit, jo, spadne dolů, tak. Spadne dolů. Takže tady jsem v bezpečí. Mě může maximálně sestřelit koulí. Ale nemůže mě zajet. Aha, no tak to je jednoduchý. Je poražený. Už teď to má prohraný. Jo. Už nezačne střílet světelnou rychlostí. A je tu, hej, no. Že jsem tam frajersky nechal kost. Uf. Tak nakonec ta druhá fáze byla lehčí, no. Než se na to přijde, tak to trvá. To je nějaký western, tohleto. No jo, je. Co potřebuju. Lítání by se hodilo, mít jenom tak si ho vemu. Hlavně si nabustit životy teďka. Co to? Taká divná pouštní kočka. Do salonu nemůžu. Ježíš. To bude pichlavý tohleto. A jdu radši horem. Uhum, tak asi nejdu. A nějak tam přece musím se dostat. Nebo to je jako cesta zpátky pro ty dva diamanty jenom. Aha. Tady nevidím, co je podlaha, co ne. Je, co to je? Zanosála. Nebo mravenečník, nebo něco takového. Život, to chci. Tři životy, to je slabota, ale pomalu se drápu nahoru. Jaký skunk, ne? Co je to s tím pruhovaným ocasem? To není skunk. To je ten lemur, ne? Já můžu mít štěkot, to nechci, tady zase začínají nějaký díry. Tam zajel do děury rovnou. To předved, jak se to nemá dělat. Kost, to si vemu. A tenhle život si vemu jako jak. To je normální. Tam asi mám projít, nebo propadnout. To zkusím. Tak ne, no tak nevím. Kudy se tam mám dostat? Bude to nějaká tajná plazice, nemůžu. No, tak nevím, co má znamenat. Tyhle kostičky jdou ze spoda proskakovat, to je taky nějaká novinka. Máme dvě kosti. Já jdu pryč, tady nebudu. Jsem v nějaký jeskyni. No jenže jsem si nevzal tu, mě tam vyrušoval do prčic zase od nuly. A nula životnosti. Nepojedu tady ve vozejku, jak mají vždycky ve zvyku. Musím přelíst. Kosti, ještě jednu kost. Já se bude nalítávat, to je úplně jasný, tomu vidím na očích. Ježiši Maria! Životnost. Já tady asi musím počkat. Jo, dobrý. Myš! Já se přece nemůžu bát myši, když jsem pes. Sice je větší než já, ale...
kostičky budou padat. Já čekám na to, kdy najdu kostku, na kterou skočím a ona se propadne. Že by ne? By furt nic. Nějakou divnou barvu. Myš. To má přesně stejnou fyziku jako ta kočka, co tam předtím chodila. Co s tímhle? Au. Jsem rychle dopředu, no, mám poslední život. Tenhle ten blbej netopejrák mě tady dostane. Ať se tady obejí znova, ještě ke všemu se tady obejí tohle, no, a to už je po mně úplně. Teď se obejí znova, no samozřejmě, no, jak tohle to mám. Dobrý, jste netopejr. Prčic. Kurci. Teď se tam ale obejí znova, i když ho teď zabiju. No. A, dobrý. Jednovokej slimák. Ale ne. Životnost, uf, žiju. Na posledním srdíčku jsem tady šaškoval život. Si ho slajdnu. Blbá myš mě strčí do kyseliny. Už jsem měl 5 životů a všechno. Teď jsem zvyklý na to plachtění a já ho nemám. To se mi stane osudným, já nemám nic. Si mám aspoň bomby. Mám plachtění, je to dobrý. Už jsem zase ve svým. Ty blbá myši, radši ti skočím na hlavu. Já se chtěl hodit do kyseliny. Musím na něj hodit tu bombu v pravý čas. Už to není. Uf. Jednovokej slimák. Takže teďka bych měl znovu ještě hodně kostí potřebuju. A jí to vůbec nevadí, myši. Že jí přejede šutr. Po celém šutře. Mám plachtění. No to vůbec k ničemu nebylo, ale aspoň jsem si to myslel. Tak. Ještě v klidu můžu sežrát a pak už jenom jedno. To je ona. To je ona, nemůžu se tady s ní. Jdu pryč. Ježíš boss. Životnost honem. Mě zabíjí? Se mi nelíbí. Je tu hej. Úplně chaoticky zabitej. No vlastně, začni si tady střílet. Skočí, vystřelí. Jenže... On skáče. Skočí, vystřelí. Au, to byla zrovna rychlá střela. Ne, to prostě na poprvé nepůjde. Bo, jako ono to šlo, ale... No, tohle je jednoduchý. V konce bych možná mohl být i tady furt nahoře. Proč dělám blbosti, když tam to bylo bezpečný? No a teď skočí, vystřelí, jo. Skočí, vystřelí. Skočí, vystřelí. Vím, co dělá, ale že bych na to měl nějakou taktiku, jako proti němu to ne. No, tak trošku mi to pomáhá, no. Dobrý. Rychle pryč od něj.
Ale já jdu do poslední části. Tak vlevo prostě nic nebude. Skákající šutr. A ne jeden. Já chci tu kost. Aha, to není zeď. To vypadalo jako zeď tohleto. Můžu klidně chodit. Radši půjdu horem, tam je to bezpečnější, tam nejsou díry tolik. Jasně, skákej si tady přes všechno klidně. Ale kost. A když půjdu dolů, tak se budu muset vracet, tak to tam radši nejdu. A já nemám lítání. Ježiš, ono mě to slisovalo. Natáhni si tu hlavu. No. To je blbý, že nemám lítání, já si budu myslet, že jo, a spadnu do díry, protože budu chtít plachtit. Co to je? Šílený pták. Past na medvědy. Která nejde zabít. No, to je blbý, ale ten život chci. Tak, 5 životů. A už by se mi hodila životnost. A hlavně lítání. Zdrhnul ten šutr. Tak. Teď mi skočí na hlavu ze zdola, ne. Neobjevil se. Tamhle je kost. Ale to radši nejdu, je taky moc nebezpečný. No. On mi uskočí normálně. A ještě nejhorší na tom je, že on mi neuskočí díky své chytrosti, ale on tam skáče jenom náhodně a přesto mě to... Přesto to na mě stačí. Tak životnost, hurá. Mám životnost. Tak teď bych potřeboval to lítání, abych se měl na to... Zvyk správnej. Ježíš, tady toho je nějak hodně, ono mi to přejelo, i když jsem si myslel, že jsem v bezpečí. Kolik mám? 30 sekund. Sakra, já musím do exitu. Au, už je tady slisovaný, jsem dolezl do exitu. No, tady je pěkná grafika. A hnusný pták, který to schytal. Skunk. Teďka je tam skunk. Chodí zadkem napřed. A už to lítání nemám, tak si ho teďka vemu. A už mám zase lítání, už je to dobrý. Je hrozný tady ty věci, že si člověk nabere a pak o to přijde a myslí si, že to má. Medvědí past chodí pozdě. Novej nepřítel, nevím, co to bylo. Fuj, ryba. Je život. Já ho chci. Doufám, že mi tady nic nekuchne. A dobrý. 6 životů. Už jsem skoro na svým. Jsem se zmátořil trošku. Tahle ryba je nebezpečná. Ta mě někdy klofne. Vyletí ještě jednou. Asi jenom jednou výlet. No, chodí to až nakonec, sakra. Přesně čekal, že ten pták se tam objeví znova, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Životnost si doplním. Tady dole asi jo. To bezpečný. Celkem. Co já potřebuji? Já nic nepotřebuji. Všechno mám. Takže maximálně se připravovat na další životnost. Jsem kvůli ptákovi málem zahučel dolů. Sakra.
To není dobrý tohleto. Radši pryč. Boss! Tady nic není. Jde, vystřelí. Přeskočí. A jde, vystřelí. Takže úplně primitivní věci dělá a tím mě dokáže zabít. Přeskočí. Je tu hej, teďka mě dorazí. Co to je? Jaký ucho po mně hodí, au. No, už jsem byl dopitej, no. Tam vždycky sebere šutr nebo co, hodí ho po mně. Přeskočí tam zpátky. To je úplně jednoduchý. To je úplně bezbraný, tak. No, a teďka... Já ho tady dobiju nějak na sílu. A mě hodí to ucho. Trefí mě s ním ještě ke všemu. Je dobrý, že když hodím tu bombu, tak ona chvíli bouchá a on se zabije klidně i o ten výbuch. A je to. Dobrý. Ještě se zbijou. No, nějaký pračověk. Hele. Dastardly. A co teď? Tebe chytli taky? Jak to, že mě chytli? Víte, já jsem šel osvobodit a dařilo se mi. Mě přivázali k němu. Ale evidentně tomu psovi to nevadí. Má z toho radost. Usmívá se. Drac. Co je to drac? A dvojitý drac. Sakra a dvojitý sakra asi. Díky tobě jsme dojeli na posledním místě zase. Mutlej. To není Mutilev. Mutlej. Předtím to byl Mutilev. Teď je to Mutlej. Mutlev. Jak je to Y? To je Y, když je to hej, tak je to Y. To podobný. A Mutlev se mi líbil víc teda. Přestaň s tím přiblblým smíchem. No, jedeme. Aha, to je konec. No a právě ta druhá hra je, jsou závody tady s těma autama. Taky se to myslím jmenuje Veky něco. A nevím, jestli to dnes. A to skoro vypadá, že je to nějaká hra podle nějakého seriálu nebo podle něčeho, ale v životě jsem to neviděl nikde. Ale jakmile jsem tu hru spustil, tak hned se mi líbila. Od prvního obrázku, prostě od první obrazovky. Protože za prvý srandovní postava, se kterou hraju. Pes, který útočí tím, že kouše do vzduchu. To je super. Za druhý to má jednoduchou přehlednou grafiku. A dobře se to ovládá. To ovládání je v pohodě. Žádný problém jsem s ním neměl. Kromě toho, když mě tam vcucával ten písek tekutej, tak tam se to blbě ovládalo, to bylo jasný. A nebo na tom ledu, ale to je pochopitelný, že? Když je někde něco, co způsobuje horší ovládání, takže to není chyba hry. Oni ještě něco říkají. Nabourali. Proč se tohle vždycky děje? A pes se směje. Který se směje, i když chvíli nehraju, tak se pak chechtá. To je takový blboun, podobně jako stoupa, to je ve Šmouglech, ne? Gargamel, stoupa, ne, stoupa je v Gumicích. Jo, myslím. Nebo ne? Kde je sakra stoupa? No prostě stoupa, takový ten přiblblík, který tam asistuje tomu zlounovi. No, myslím, že je to v Gumicích, je stoupa. A tam je nějaký ten větší zloun. Ale to není Gargamel. Gargamel je u Šmoulů, ne? Ten nemá nějaký poskoka, určitě má taky. No nevím, prostě přijde mi to, no, takový hňup srandovní. No takže
podle mě parádní hra. Ty bossové jsou zajímavě udělaný, že vlastně ono je to všechno udělané jako závod. Akorát, že je to plošinovka a s tím závodem to vlastně nemá nic společného. Je tam jenom takový příběh, ten závodní. No a já musím vždycky mu něco jako postupuju tou plošinovkou proto, abych tomu šéfíkovi něco zařídil. Třeba mu dones motor, který se mu zadřel. A na konci toho levelu já musím vždycky porážet ty bosse. A zajímavé je, že to není boss jenom úplně na konci té celé části, to by byly tři bossové, ale na konci. Ale jo, je to na konci každé té etapy, která může být rozdělená i do víc částí. Takže je tam vždycky nějaký boss, který něco jednoduše dělá. A ještě je rozdělený na dvě části, že když ho jednou zabiju, tak potom musím zabít po druhý, ale už dělá něco trošku jiného. Takže se člověk musí naučit, co ten nepřítel, ten boss tam vlastně vyvádí. A díky tomu ho porazit. Někdy šel některý porazit jenom tak, ani jsem nemusel nic vymýšlet. Ale jeden ten, tam jsem se zasek a musel jsem se kvůli tomu i připojovat několikrát. Což je potom teda mnohem těžší, protože když se připojím, tak mám zase málo srdíček, jenom 3 na začátku, myslím. Takže mě zabije potom ještě snáz. Ale začínám od začátku levelu, takže mám ještě šanci si nabrat nějaký to srdíčko navíc, aspoň trošku. Co jsem nepochopil, je proč někdy, když umřu, tak dostanu do začátku, jakože už mám sebranou jednu kost, takže si můžu vybrat tu zbraň, tu bombu. Ale někdy ne. Já to nevím proč. A když mi to tu bombu nedá a je tam hned na začátku nepřítel, jako tam byla ta kytka hned za tou dírou, tak tam se to v podstatě skoro nedalo udělat. Ono ještě ta kytka se objevila, tam byla ta propast, že jo, hned. Na kraji té propasti ta kytka. A já jsem tam měl skočit. A když tam nebyla žádná mezírka, tak jediné, co tam šlo udělat, jako vyskočit, přeskočit tu obrovskou díru, což už samo o sobě byl trošku problém. A než přijedu k té kytce, tak hryznout do vzduchu a sejmout jí. Ale to se podle mě špatně objevila ta kytka. Protože ve všech ostatních případech byla vždycky metr od toho kraje. Takže jsem měl to místečko na to, abych tam skočil dopad a pak jí sežral. Ale v tom jednom případě to tam prostě nebylo a byla na kraji úplně a se podle mě nedalo načasovat takhle přesně. Aby ona mě nezranila, tím pádem neodhodila a já na ní došák tím hryznutím ještě. Jinak ta grafika těch aut je taková jako divná. Prostě to ani není poznat, že je to auto. Ale je to díky tomu poznat, že je to ta hra, o kterou jde. Takže hned vím, že tam tu závodní hru, kterou jsem hrál, kde se skutečně těma autama jezdilo, takže to bylo přesně ono. I kdybych neznal ten název. A možná se to ani tak nemenuje, ale myslím, že jo, Veky něco. Ani nevím, jestli na NES, možná na něco jiného. Ale spíš bych řekl, že nevím. Takže mně se to líbilo, no. Za mě pěkná hra. A ještě jsem tam měl asi nekonečno připojování. Což je taky fajn, protože kdybych třeba, jak jsem poprvé úplně umřel, a tak tam, kdybych umřel a nebylo tam vůbec žádný připojování, tak bych už ten let's play ukončil, jo. Protože by se mi nechtěl hrát znova ty dva celý závody, nebo ty dvě části mapy, vlastně 3/4 hry, nebo 2/3 hry, abych zkoušel znova zabíjet zase toho bossa, jak už jsem o tom několikrát mluvil, na kterýho jsem v tu chvíli ještě neměl žádnou taktiku, já jsem vůbec nevěděl, jak ho mám zabíjet. Až potom, když jsem se ještě dvakrát připojil nebo kolikrát, tak jsem teprve zjistil, že on nepřejížděl ten vrch, ale tam vždycky spad dolů. Takže já jsem mohl klidně čekat před ním a on stejně spad dolů. No a pak, když už to člověk ví, tak už je to jednoduchý. Ale hrát kvůli tomu 2/3 hry od začátku znova, několikrát, abych to potom teprve zjistil, to by nebylo dobrý. Takže je dobrý, že to se šlo připojit, pravděpodobně nekonečně krát. A díky tomu jsem se teda dostal až nakonec a dohrál to nakonec. A ještě jedna věc mě tam trošku byla zvláštní, nebo já nevím, jestli to není chyba. Podle mě možná to i chyba je. A to je, že ty bossové někdy, když tam střílejí tu kouli, tak někdy vystřelí strašně rychle, že se tomu ani nedá uhnout, ani utíct, nic. I když počítám s tím, že vystřelí, tak někdy vystřelí tak strašně rychle, že to prostě neuteču, nejde to stihnout. A to je podle mě asi chyba, protože podle mě, jak se počítá ten šikmej směr, tak někdy pod určitým úhlem se sečtou ty dva směry a je to právě díky tomu dvakrát tak rychlejší.
ale nepřišlo mi zase, že by to bylo vždycky, tak možná, já nevím, no. Jestli je to vždycky, tak potom, když ona letí takhle vodorovně, tak by měla být nejpomalejší, nebo když letí úplně přímo dolů nebo nahoru. Ale to se v té rychlosti stejně nedá zjistit, no. A potom ještě, když vemu to ovládání, který bylo v pohodě a dobrý, tak akorát v tom vodním levelu bylo blbý, že nešlo chodičík. No. Tam to sice nevadilo, protože to byl vlastně asi úplně nejlehčí level, který v celý hře byl. Ale nešlo tam chodit šikmo. Ale některé hry na NES většinou nebo na ty starší konzole bývají právě tak udělaný, že nejde chodit ani normálně šikmo v normální hře. A to se strašně blbě ovládá. To skoro ani nejde. No tak tady naštěstí to byl jenom tenhle ten level. Nevím teda proč to takhle bylo udělaný. Možná protože právě no nevím, to jde přece udělat jednoduše, vyřešit tu rychlost, aby byla prostě správná do všech směrů. No, no takže nevím, no proč to nešlo, každopádně bylo to trošku otravnější díky tomu, ale zase na druhou stranu, protože to byl úplně jednoduchý level vlastně, mně to tak přišlo. Tam vlastně nic extra těžkého nebylo. A bylo to ještě lehčí o to, že jsem nemohl spadnout nikam do díry, že jo. V té normální plošinovce všude okolo je vždycky to nebezpečí, když je někde díra. To musím přeskočit a bát se, něco mě tam může schodit dolů, jako ta myš třeba, nebo kočka. A tím ztratím celý život. A když jsem byl v té vodě, tak tam nic takového není. Jo. Tam, i když mě někdo trefí, tak mě do žádné díry neschodí, kde by mě to vzalo celý život. Takže i díky tomu to bylo jednodušší. No takže, za mě super hra. Podle mě lepší než ta s těma závodama, kde se skutečně závodilo. Jsem sice moc dlouho nehrál, hrál jsem ji určitě jenom proto, že jsem tam chtěl nahrát nějaký body. Takže někam jsem se trošku dostal, ale rozhodně tohle bylo stokrát zábavnější. Tak to bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování jako tuhle. Jako to udělal tamhle Vyřídě dole. S touhle hrou, kterou ani nemám v seznamu toho NESu, protože tam jsou jenom hry se skóre. A tohle žádný skóre nemá, ale to nevadí. A nebo můžete tamhle nahoru na ten zelený projekt přispět nějakou korunu, aby se časem zrealizoval. Všechny informace tady na webu. To ještě zkusím odmáčknout, jestli tam nebude nějaký... Nebude tam nic. Odmáčknout to nejde. No, tak to by bylo všechno.